Jo, pádí se tam. Jo, sorry bro. Mě někdo flashel, ty vole. Já jsem... Pane, pojď sem, pane. Pane, pojď sem. Soldátor si melon. Citron. Já bych si jel pomeranče. Já vám to nakrájem melon, dvej, zabalím. Pomera- Sraku, jestli to nebudeš skupovat, tak to nesvistí. Citrony. Bimbanan. Dobrý. Máte bimbanan? Bimbáno mám. Dve, dolů po dve. On je moc velký, ale dobrý. Průměrná velikost z rukorýže. Vole, no. Hezky. Nice. Aha. Co? Tu tady se Shirohendama, to dopadne, vole. To bylo rychlejší, než jsem si myslel, jakoby.